Takže čau lidi, tady Adam, a tomu dalšího videa a dneska to je zase další rok a další dovolená. Tentokrát vám ukážu room tour. Tady minulý rok jsme byli na Kypru, pokud jste to viděli. A letos to je na tom v Turecku, takže začínáme. Tady jsou dveře, oblečení, tady trezor, tady nahoře je taky oblečení, myslím. Tady je taky oblečení všude. Trošku to vrže, já vím. Je koupelna, krásné umyvadlo, záchod, tady je sprcha, jo, a jinak je to tady úplně krásně udělaný, ty dveře. Tady se to zamyká, to zmáčnete a když to chcete odemknout, tak to je jenom takové to. Tady fén, který funguje. OK, zasnem. Pak tady máme, nevzal jsem si tričko. Tady máme nějaké věci, máme televizi, vodnička, to je tady. Kufry. A pak tady jsou nějaké věci. Televize, pak tady postel, trošku bordel tady máme, já vím. Tady je gauč, klima, která teda teďko nefunguje, ale já ji tady zapnu. Jo. Tady můžeme zapnout. Jo, už to fouká. A teď ji vlastně musím vypnout, protože když vás chci vzít na balkon, tak vás vezmu teďko na balkon, tak já musím počkat, až se to zavře. Dobrý. Tak vezmu vás na balkon. Nic, tady jsou krásný LED pásky, jestli to vidíte. Jestli to vidíte, tak tady mám krásně, tady je tohle. Opak tady mám plavky, osušku, krokodýla. Tady je venek. Tady je taky venek. Tady je akvapark, který tady patří k hotelu. Lehátka, bazén. A tady jsou ještě vlastně další obchody. Tady, že jo, všude jezdí auto, to je sorry za ten hluk, jestli možná mě dobře slyšíte do příště, si pořídím mikrofon, sorry. A tady je, že jo, jsou ostatní lidi. Tak teď vás zase vezmu zpátky. No a ještě vám tady ukážu jednu věc. A teda tu jsem zapomněl, kde je. Jo, tady už to vidím. Ukážu vám to. Tady jednu věc ještě. Jenom sorry. Tak. Tady na té klímě je dobrý, že to takové dá to. Ale chci nastavovat, kam chcete, aby vám to foukalo. A jak moc silně chcete, aby vám to foukalo. To je hodně cool. A jako víc tady toho asi není, no. Jako ještě vám můžu ukázat šupujky, ale tam nic nemám. Takže šupujk vám nemusím ukazovat. No. Je dobrý. No a pokud byste chtěli, tak vám můžu natočit i zbytek, kdybyste hodně fakt chtěli. A jinak dneska je úterý a jsme tu od včerejška, že jo, včera jsme přiletěli a jsme tady až do příštího týdne. Nevím teďko do jakýho dne, do příštího týdne, ale nějak do příštího týdne. Nějak tak nevím teďko, na jaký den odlítáme. A jinak kdybyste chtěli nějaký další video, třeba jak vypadá recepce a tak, tady je fitko a to moře, tak kdybyste to chtěli, tak mi napište buď na Instagram, nebo tady na YouTube, jak chcete. A můžu vám to natočit. A mějte se teda zatím a čau.